Takže Pětka má víly ráda? Ano, dokonce pro mě postavila domeček. Tak jsme ji poznali. To jsme takhle zvídili. Opatrně. Ty taky sbíráš ztracené věci? Já jim říkám nalezené. Když vrátila se svým, jak scházela s mi. Bacha! Jsme si blízké víc, než hvězdy jsou hvězdy. Chtěla bych tě objímat a šeptat, na co se mě dlouho nikdo neptá. Tak to mělo dávno být a dneska mluvit smím o štěstí. Je Zimoles. To je Bělka. Poleď, Střelko, cvičíme! Jasně, dyť jo. Já cvičím. A to je Střelka. Je kapku. Ahoj. Musíme ji tady provést. Jo, vezmeme ji sáňkovat. Honem, Střelko! Bude se ti to líbit. Zní to skvěle. Jo, super nápad. Posadit teplomilku na saně. Tak na mě počkejte, holky. Když jsem váhavá, ty přímo k cíli míříš. Všechno zvládnem kouzelně, jak správná bílá má. Proč nás dělit má, když mě má.